Tak dobrý den. Tak dobrý den, lidi. Dobrý den. A nedaleko odběr. A dejte po nějakých 9 odběrů a 10 lajků. A 10 lajků. Tak? A jdeme na palice. Takže vy ready? Já jsem dal. Dobrý. No kámo, Kerber už je nejlepší. Nebo kámo Alkanovsky. Nebo Ares. Jdeme na to. Ale jsem tu. Dobrý. To mi za zpoždění, jo. Foj. Tak. A musíme to teďka vyhrát. Jo. Pro další videa. A když dají 50 lajků a napíšou nějakou challenge, tak ty vybereš a dáme jim. Když napíšou něco hezkého do komentářů, tak jim dáme na to srdíčko. Už já dávám srdíčko. To asi. Kamo, on hraje kámoš. A do prdele. Hej, kde má bombu, kámo? On ti zase někdo... Ne, ty nemáš. Ale třeba bude rád. Já strašně nahlas zvuky. Prcena. Hej, já jdu zadem. Hej, kam už nemůže, ne? To je ten RT, jak s ním nechtěl hrát. Tak on to hraje. On se ke mně chce připojit, ale já mu nechci odkliknout rakový quest. Jo, kamo. To jsou cheatři. Někdo má Midase. Tady pomoct. Hej, kamo, Midas má jedno. Kamo, až dotočíme videjko, tak já mu řeknu, že budeme hrát jenom my dva. Nebo možná si s ním zahrát. Jo, ale až dotočíme videjko. No, ale není to jistý. Hej, lidi nedali like. Kamo, to mě mrzí. Vy jste nedali hodně odběr. No to jo, teda. Ale dali jste hodně odběr. Hej, kam tu to je zalamy? S námi. Hej, doufám, že to Aha. je. Hej, ještě jeden nežije. Sípni. Jo, vyhrali Nice, jsme to. kamo. Lidi dali like. A odběr.
To jo. A doufám. Chceš bombu, já ti ji dám. Vem si, tady máš. Musím na Bčko. Na Bčko? OK. Já nastavím tam bombu. Až kdo k tomu půjde, že to zabije. Já mám Skara, kámo. Jako mě OG, on má ten. No, kámo, ten můžu si koupit i já už. Ale ještě pickaxe ne. Já mám skin. Já tam hodím bombu, kdo tam půjde, až to nebudeme vzít. A jdu chránit. Jo, házej. Jo, já jdu zabíjet. Nice. Pojď hlídat, až nám ji nikdo nevezme. GG, mě zabil Midas. Odkud jdou? Ze zhora. Takže z Bčka. Tam, A jo. Nice. U toho červeňáka. Tak a tam. Bacha. jo, to vyboufe. GG. To vyboufe. Ne, stříl. Jo. Yes. Druhý win. Tak já ti dám bombu. Tady máš. A já si koupím tohle. A SNGčko. Já jsem si koupil. A nějaký. Počkat. Já si tady. Máš tohle SMGčko? Jo. Dobrý. To bude spavno. A já mám všude dvě bomby. Já mám taky dva a jednu. Hej kámo, mi to připomíná Skara i SNGčko. To je stará. A ten Skar mi zase připomíná zase Skara a SNGčko. Tak já jdu od... Já tam hodím bomby. A smoke to. Robert a... Počkej. Ne, Ním to sem. Aha, ale já už mám jenom jednu. Tak jakou? Dostat to sem. A já mám hodit bombu. Jdu sem podle mě. Jo, nastaví. Jo, jdu nám z Ačka. Co, kamo? GG. Hej, kamo, já jsem to totálně zalamil. Hej, ty budeš víc lepší, když jste ti dali like a já budu lepší, když dají odběr. A já jsem dostal 0 odběrů. Yes. Ty... Victory. Yes, kdo chce bombu? Tady máš. To tvoje. Hej, Skara nebo SNGčko? Nech se objev. A to nejde. Hej, kam já si koupím Skara. Já jsem si koupil tohle SMGčko. Já jsem si koupil tohle Skara. A jak to... Jo, a já jsem si ještě koupil granáty k tomu. No tak to je dobrý. Na co jdem? Jdem tudy. A já mám Skara, dobrý, no. Ne, hej, pojď se mnou tudy. Ne, pojď se mnou, pojď sem. Ne, já jdu tudy. Tak potom se potkáme. Tak já jdu na tím seriálem. Na Bčko.
Hej ty lidi, no. A už záda, mě to už záda. Hej, kdo tady hodil tu diamantní bombu? Náš dole. Hej, ten Midas má jedno. Nice. A ten druhý avkuje. Nevadí, že se ztrace. Tady máš. Tam. A já jdu na to, na... Pozor mě to je Cčko. Tady to. Já bych si šel na Bčko. Ty si... Jo, tak pojď na Ačko. Ale já tady odbočím. Hej, kam já vidím úplnej prd. Koukej, kudy já jdu tudy. Já jdu s tím mojou. Já jdu s tím červeným. S tím neťákem, tamhle. Tak pojď na nás, Sedrouba. GG, já jsem mrtvej. Ale dali jste nějaký odběr, aspoň. Jsem koukat na tebe. I Josefko tady. Hej, kolik? Hej, ale ty dárky byly od 15. Co? A ty dárky byly od 15. Se divím. Já taky, ty jsi mi říkal od 14. Ne, kamo. Hej, já si koupím pistolku. Tohle a tohle. Já mám 50 shieldů k tomu. A já jsem si koupil... škár! A kde jste pistolku? Já nechci. Hej, nejde to ve mně takhle. Ne, tam to si beru. Já jdu tam, já teď odbočím na Ačko a potom půjdu asi na Cčko. Jestli to je Cčko teda. Cčko neexistuje, jenom Ačko. Ale tady. Jau. Jau. GG jsem minus. Lidi zrušili asi odběr. Hej kámo, oni dali hodně lajků. To mě štve. Sakra, on spavuje. No kámo, mně přijde, že má aimbot. Ne, to ne. A lidi, doufám, že... doufám lidi, že to... Doufám, že budete dávat hodně odběry. I lajky snad, ne? I lajky. No. Hodně toho musíte dávat. A čím víc toho dáte, tím víc bude videí. No, možná. Aha. Hej, 7. hra je konec. Ne? No, 7. hra. No kámo, tak to je za chvilku. Když máme 5. Ještě 2 hry. Nebo jakoby 1, ale to... Můžeme to počítat jako 2. A na Štědrý den chceš natočit video? OK. Já jsem malou zapomněla, že dneska v 7 máme sraz. Já jsem úplně zapomněl, že dneska v 7 máme sraz. To mi vůbec nedošlo. Hej, ale já jsem dneska dostal později. Proč by jim to vadilo? Každý se chce spát později. Já vždycky spím podle toho, kolik stánu.
No to je úplně jedno, kolik stává. To je podle toho, kolik to byly znovu. No, dneska jsem stával v 6:30. To je asi hodně brzo. Tak 7 Aha, tak já v 6:30. Hej, tady úplně fatíte, ne? Zase to jsou 3, kámo, to je dobrý tým teda. A asi pro toto video je všechno. Čau. Čau.